Nazdarek, zdarek lidi, zdraví vás Rider a já jsem tu společně s Nerem. Tě, Péro, zdraví tě, Nero. A dneska jsme na serveru GOMEHD, který bude tady v popisku a zahrajeme si minihru s názvem Bed Wars. A Nero vám řekne, o čem tato minihra je. Dobře tedy. Takže vlastně kdo viděl minulé Bed Warsy u mě na kanále, tak vlastně už může vidět, o co se jedná, ale kdo to teda neviděl, tak vlastně tato super minihra spočívá v tom, že musíme zničit nepřátelskou postel a musíme pozabít všechny hráče a my musíme prostě přežít. A k tomu, aby jsme ty hráče nějak zabili, budeme mít vybavení, vlastně budeme chytat bronz, za který si vlastně koupíme potom vybavení, no, u villagera. Takže vlastně brnění, bloky, zbraně a tak dále. Mhm. OK. Ten villager zase kouká do zdi. On zase chilluje a kouká do zdi prostě. A tam je nějaký, ještě nějaký Enderman, ne, to je dinosaurus. Ukáž? A jo, ale vypadá hustě. Jo, no. Tak dívej, já si teda poberu pár toho a bloky a půjdem se stavit tam k těm kulišákům, co jsou tamhle. Mhm, tak ty udělej tu cestu teda. A mám teda udělat přímo doprostřed, nebo mám dostavit přímo obklikou k ním? No nějak, zkus to nějak obklikou. Tak jo. Já musím tady pracně obestavit tu postel. Dobrá tedy. Já to budu sbírat furt, tak chci úplně obestavit těma enderblokama. Nebo endblokama. Jo jo. No. Jasné. Aby to trvalo trošku déle. Aby to nešli rozkopou, tak aby to jsme zase do pěkně. Ne, ne. Nemyslete na to. Jo, nebyl to dvoj smysl. Už tam skoro jsme, Raidere. Podej mi krumpáč. Jak ti mám dát krumpáč? Nevím, ale už tam skoro jsme. Oh my god, já jsem si dal místo krumpáče tu, jak se tomu říká, meč. Děj krumpáč, rychle, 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 rychle. Ať to lítá. Ještě by to trvá. Já bych ho měl tak 10krát. Ale já jsem ti tady ten krumpáč, ne? Protože já jsem si šel pro bloky ještě. No, tenhle bych měl tak 10krát. Dívej, on tam staví, on to o tom neví, on to netuší, že my jsme takový kulišáci. Zákeřní, jdeme k ním. Takže Nero, běž, já to budu komentovat jako nějaký právě komentátor. Nero. Okay. Aj, Nero padá. Ty jsi to nezničil? No, ona mě odpinkla tyčkou. Ježiši. Ale no problema. Který to jenom, teďka se půjdou nějaké ataky, ona běží kámo. Jako na nás? Jo, ona běží ta holka, kde vzala luk? Víš to co? Netuším. Já to džuknu takhle, dvě. Je, to stojí pozor, ježiš, ona po nás střílí. Trošku. Kama tam běžím, já to budu džukovat. Já si vezmu knockback 1. A jdu je prostě to, zničíme to ruku. To zničil náš? No, ne, to nebyl náš, my jsme... Já pinkuju, Raidere. Já letím dolů. On taky. OK. Zabili jsme aspoň, my jsme kamo zabili, takže jsme vlastně... No, vyhráli jsme kdyby. No, on je zničil ten Blue. No jo, ale my jsme zabili ty hráče, myslím. Jo? Mhm. On to zničil. Tak to je nice. To je nice, prostě kam, to prostě nice. Takže teda dívej, já si vezmu pár tady tohohle. Nemení Ironu, ano. A Aizen. Tak, a koupím si nějaké brnění. A ještě koupím nějaký bloky, jaký ještě vezmu. Jo, pohoda. Ale já potřebuji teďka ještě, potřebuji, tady jsou ještě jistiny. Tak, co jsem to chtěl, ještě jídlo vlastně. Já už jak to půjdu, dívej, já půjdu kret, přesně rašnu do prostřed, tam někoho killnu, pak rašnu rovně a zničím jim postav. A nebo půjdeme oba prostě. Mhm, hej, je to dobrý takhle to obklikou to dělat, víš co, oni nemůžou jít přímo na nás a musí to obcházet přes ty zničený. Jo no, to je a pokud to sami potom nepostaví samozřejmě, víš co. Bojím se, že nemáme, je to s náma v týmu? Ne, já spojil se náhodou. Jo, je tu. Ale kde vůbec, jo? On šel k těm rec asi mrknout. Jo, je tam. Tak čekaj, já si vezmu jídlo a jdeme atakovat. Asi jdu ještě pro meč nějaký, mi tady za ten jeden iron. Půjdeme, nevím na koho, prostě jdeme. Tak. Ne, já jsem se vzal dva! On má luk, kámo, smažnutí, on má luk, kámo. Já jsem se vzal zase dva meče, bože. A já koupím Sofiu. Jo, kup Sofiu. Prostě Sofia, to je taková prostě ovce terorista. Teroristická ovečka. Taky prostě terorista, no. Taková ovečka šíny. Jak to bylo? Já taky si našetřím na Sofiu. Já jim poslal Sofiu, já jim poslal asi 4 Sofie. Ty jsi měl tolik koupený? Jo, já jsem koupil 4. Čím tam bouchne za chvilku. Oni tam jsou kámo ty Sofie, oni tam atakujou.
počkej kámo. Ježiš, Sofie, bouchla právě u mě. Já tam jdu. Já tady beru goldy. Já jdu poslat Sofiu. Ale Raider, rychle, jsem to tady obsadil, tak pojď tady. Ježiš, kam jí pos... Kam běží ta Sofia? Pojď do prostě. Ona běžela pryč úplně. Jo. Jseš uprostřed? Jo, rychle pojď, já jsem to tady obsadil. Jo, jsem tu s tebou. Jo. Zastavíme jim cestu. Ale nahoře trošku. Viděl jsem ho, jak spadl. Dobře skočil. Tak ten si jinak myslel, kam ale nahoře. Co je nahoře? No, to mi nahoře tu cestu. Ježiši Maria, to je jedno. Pojď, máš, pojď, pojď. Máš jaký goldy? Mám. Pojď, pojď, Raidere. Ty kráso, ty jsi tam zastavil, jak jsi tam mám dostat já? Pojď. Oni dva jsou bez věcí a jeden má věci. Já bych se tam rád dostal, hele. Tak se postav. Jo, dobrý, už můžu. Pojď, jdeme na ně. Jo, jdeme na ně, pojď. Rozhodlanej. Jdi. Ty fajti, já jdu ničit. Fajtíme. Mám dvě srdíčka. Stavěj, nič. Oni tu mají čestu. Je, já si umřu. Ty krás, oni tu mají česty. Nebo já to zničím, ty to kryj. Oni tady posílají Sofie. Je ničím. Ničíš? Jo. Já je zabijím. Tak zabíjej. Já to s nima fajtím. Jak fajtí? Nic to. Já musím to dostat. Nero. Nic to, tady běhají Sofie. Já tu killím. Já běžím pryč. Ne, pokylíme. Já budu šít, tak pojď, jdeme killit. Ne, já jsem mrtvej. Dobře, já se tady zastavím. Mě zabil někdo šípem, ale to nebyli oni. Zabil jsem jednoho od nich. Už jsou mrtví, ještě žije emigrant. On běží k nám, Raider asi, nebo Gret prostě. Jau, mě někdo sestřelí, někdo po mě střílí, já tady rašuju pryč. Žiju. Raider, klí naše postavy. Já si koupila 5 mečů. Ty vole. Tak to je ty vogo. Kamu, už jeme jenom 2 týmy. Zjistit srandu. Co? Že žijeme jenom 2. No, žijeme 2 týmy už jenom. A on po mě střílí, já jsem kamo v pasti. Po mě střílí úplně ti. Mám 7, já potřebuji kamo nakoupit. Jo no, já si můžu koupit u vesnicena. No teď jo. Já se tady musím zastavit, protože po mě střílí uliční. A koupím si úplně ten i power. Tak, já jsem se už oblíkl. Chybí gold jeden. Tak ne, tak si koupím Infinity prostě. Já si koupím tady, za tohle si koupím jídlo a jednu kámo Sofiu si koupím. Red, právě to našuje Gred jeden. Takže půjde teďka k nám Blue. Já už to koukám. Raidere, běží k nám. Přímo? A jo, a já právě umřel. Běží tou cestou, chcou, vidíš Sofii, už jsem poslal, nice. Nice. Já potřebuju ten... Tady hází meče. Nebo mě střílí. Máš ten gold na luk? Nemám, já jsem umřel. Jo, aha, ty jsi s tím umřel. Mm-hmm. Vidíš, že oni mají luky, my se tam nedostaneme. Kamu, postav nějakou cestu, musíš to tady... Musíš to tady to, musíme to udělat, jakože... No, oni trošku větší střelci, ale... Tohle nevidím dobře. No, taky ne. Může počkat, já teda tohle to. Já by... Oh shit, ty mi dávají damage. Oni dávají dobře, oni mají ty powery, no. Jo, někdo tu je! Co? Nebo někdo mě hitoval úplně rychle, brutálně. To oni střílí, ty si kamo jinak zastavil. Já jdu ještě zastavit. Tak to už tady je jeden. Raidere. Má Ironovej. On mě zabije. On mě zabil. To oni trošku to, tak tohle už nevidím dobře. Nemůže kopat. Sekejte ho. Ježi, tak teď, no tak teď už to je prohra. Jo, pojď, měsíme, zastavu. Měsíme, pojď, Raidere, pryč, jdi od něj. On to zničí už. Tady to prohrajeme, no. Jo, mě odstřelil, no. Ale skončili jsme druzí, aspoň tak. Jo, aspoň že tak. OK, takže jsme na nějaký mapě Čína. Prostě Čína, ale menší podání. No. Tak. A... Divný název pro mapu. No, bude to asi vypadat Čína, teda. No, to je možná takový ten čínský house, ne? Asi jo. Ale někdo už to staví bloky. Teda cestu. Jo, je to takový ten čínský domeček. OK. Takže dívej, máme postel, postel máme tady, takže by to chtěl nějak obestavit. No. Nekrete mi můj bronz! Já si koupím pár blokenzí. A... Jde se staví cesta.
Jo. A nějaký týpek už nám staví cestu, ono teďka, když nás je jakože hodně, tak si myslím, že oni budou stavět ty cesty. No, takže udělám všechno práci za nás. A proč mám pocit, že yellow jsou jenom dva? Kam já mám gold? Co? Jo, odtud padá asi gold, no. Některých map to i padá normálně z toho, a u některých právě ze prostředu. Wow, tak to je hustý. No, tak na které mapě. Uprostřed si myslím, že bude taky, ale bude tam větší množství. Mám tři irony, já si koupím to a rozničím někomu postel. Chci taky ještě jeden iron, no. Tak, já si koupím špicek. Tak. Parcha, to mi to tady vykrádá. Já si koupím tyčku a půjdu někomu udělat. Mě to zářvalo. Tak Slenderman. Jo no. Já běžím Raidratora všu ke žlutým. Jo, počkej, vlastně teďka zničil. Ježiš, ty jsi běžel ke žlutým, jo. No, chtěl jsem tam běžet, už jsem tam měl na výhře, no. To, kde je ten villager? Venku. Jo, aha, nevím. Jsme zasadili prostředek a já máme kámo, máme navíc. Je tady gol taky. OK. Počkat, kolik stojíte? Že já si koupím brnko. A furt jeden žije ten týpek. Po něm furt střílí, kámo. Tak, obleču se, kámo, normálně. Tady ten krumpáč, ten stojí dvě. Nebo já si koupím tenhle, ten gold za gold. Okay. Já tady furt běhám, jak si totiž pár toho. Střílej! Střílej po nich! Meč. Jo, on lítá. Ne, to byl bug. On tam lítá, nebo co? No, on se nějak boguje, on lítá. On je červený. Já klikám zběsile. Protože jsem právě umřel a zabil mě pedobír. Lol. Zabil pedobír. Kde máme postel vůbec? Tady, zatím. Za tím sypátkem. Tam. Jo, tady, jo, dobře, je zastavěná po blbě. Že nám teďka obsadili prostředek oni, parchanti. Parchanti! Obsadili na prostředek. Tak, já si koupím nějaké věci. A já potřebuju ještě jednu věc, já potřebuji pár ironů. Tak, a už to nějak zastavím. Tak, OK, teda. Ještě tady zastavím tady těma blokama. Tak. A to dělám úplně sexy. To je právě hustě, se mi to líbí, ne, nelíbí. Víte, to furt sbíráš ty tady. No, já jsem teďka přišel. Já totiž nemám to. Já jsem umřel, aby tam někdo přišel a zabil mě green. Zničme green. Já mám dobrý krumpář, jasně mi chci umřít. Nás je nejvíc, nás je 6, jak 4 a 3, zničíme green. Grun. To je prostě grun. Ta česka už tady byla? Nevím. Asi jo. Nemáš jaký goldy? Dva. Jo, ty potřebuješ. Kolik máš ty, že bychom udělali jeden luk? No jeden, právě to je na luk akorát. Mám teďka tři, takže mám i na šíp. No, tak já ti hodím ten jeden a ty koupíš luk a šíp. Tak jo. No. Okay, díky. A jo. Já potřebuju, já mám se jenom toho, okay. Tak, já chci teda rychle koupit to, ty věci. Luk a šíp, koupíme si mečos. Oh, já jsem si toho nevšiml, tamhle ten drak u toho ještě, vidíš toho draka jakože? Kde? A jo, to je dráček. Jo, no, já jsem si to vůbec nevšiml, my ho máme taky? Nevím, občíní to. Jo, máme ho taky. No, to je dobrý. Mně se líbí tady ty hlavy ještě, jo, někdo tady vyhodil dva irony, já jsem si tři. Je, díky. Jsem tě obdařil. Dívej, já jdu teda doprostřed, jsem sniper, teďka si mi jdu sestřelit, tak rejžu. Já běžím dál. My běžíme na yellow. Já bych chtěl ještě nějaký gold. Jo, tak jdi doprostřed. Hele, gold. Nechci jít, tak já tam jdu. Já běžím doprostřed tady s tím matíkem. Takže tam jsme jenom my, jo? Doprostřed jsme jenom my především. Jsem tu normálně. Normálně čus.
prostě Andromeda teďka. Jo. My jsme teďka blue teda. Ta teď se staví a zkusím se střelit. Oh, mám druhý gold. Jo, trefím, prosím. Koukám, jak střílíš. Ty, on to zrovna zastaví. Wow. Já potřebuji ještě dva goldy. Tak tady, proč mám potřebuje se prvně steká někdo? Nějaký červený na nás jde tamhle. Lol, jak padl ten náš. Proč mám pocit, že vidíš jenom ty, že on lítá, nebo i já? Jo, on lítá. Co to je, MG? Možná nech mi ten gold, ne, on to sebral. Já nepotřebuji gold, já jsem teďka spíše cestičku. Já vím, ale ten týpek mi to sebral, ten gold. Víš co, už bych měl teďka na šíp i na to, na luk. Jo, je. Ještě jeden gold. Dej mi jeden gold, dej mi jeden gold, prosím. Tak když se poprosil, ale já ti nedám, protože já nemám. No já prosím tady toho goldovýho bloka, jo mám! Kdybych spadl, tak bych asi ragenul. Tady German, let's play. Oh, on mi to hodil gold. Co bolí, když mě hituje? On mi chce podkopat cestu. Tak. Prosím, přežij, Nero. Aha, já mám dvě srdíčka. Kam mám na moje luk? Nice. Oh shit, oh my nigga. Co je? Nic, já mám dvě srdíčka, bojím se, abych neumřel. Už tamhle nějaký červený, nebo to jsi ty nám nahoře? Já bych chtěl jít teda útok na ty červený, jo? Mm-hmm. Jo. On furt lítá! Čum na něj! On se chilluje. Já jsem ho zabil. Jo? Jdeme nějaká taky už? Já mám sice full lápka, ale jdeme taky. Tamhle nějaký náš týpek. On zase lítá, on letí dolů. No ten týpek, já nevím co mu, on je nějaký na drogách, nebo já nevím. Je světovanej. Prostě lítá furt, no, tady jsou nějaký bloky. Já tady stavím ohradu. Seberu tady ty goldy, třeba budu mít pak na lepší look. Jen tu po mě střílí nějaký týpek. Jo, zase on tady jede zase nějaká. Kryjte to. Ve postele. A to jsem na středu. No. Je tu právě, jo. Koukám. 3, 2, 1, teď! Oooo, tam jde nebyl. Oni tady atakují ti naši, oni je zabijí. Nice. Takže jsme doma zabili tady tyhle, já jdeme na ty poslední. Já si jdu koupit lepší look. OK. Ty jsi tam vlastně lovil celou dobu ty, no. Jo, on že jenom jede ten grunt, tak to není rovnou. Jo, že jede, tak počkej na mě, já chci taky na něj. Tak jo. Ten náš tady avkuje, ne, on avkuje, už dobrý. Tak pojď, a rych, on, jo, on ale střílí, on malou, musím ho zabít. Já mám, já už mám power. Jo, tak to je dobrý, já bych řekl power. Power Rangers. Jo, to, tak to bylo Power Rangers. Tam byl ten Chuck Norris, ne? To nebylo, no? Ne, to bylo to na Jetixu, ne? Prý Chuck Norris. Co to bylo taky nějak Power Rangers, ne? Nebo jak se to jmenovalo? Proč nejdou? Protože on střílí. Ježiši. Neříkej mi, že jeden jedinej to ubrání. Neříkej mi, baby. Jdi, týpku. Já pojďme střílím. Já už běžím, don't care. I don't care. Mi teďka spadl. Jo, on tu má to, aha. Jo, jo. Proč? Jo, my jsme vyhráli. A jako čas doběhl, jo? Asi jo, sebrali star, asi jo, hele. Team Blau, Gizmono. Aha, my jsme vyhráli. No, jsme dobří. Tak jo, super. Tak jo. Tak my doufáme, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě zanechte like, napište do komentářů, jestli byste chtěli další díl z Bed Wars a my se budeme těšit u dalšího videa. Čus.